je neuvěřitelně praktická. Podložka na žehlení, díky které můžete žehlit jednoduše na stole. Výrobek se vyznačuje vysokou kvalitou, proto se na něj poskytuje dvouletá záruka. Pokud použijete podložku na žehlení, nemusíte používat žehlící prkno. Podložku jednoduše rozložíte a je ihned připravena k použití. Podložka na žehlení je určena k žehlení běžnou žehličkou nebo napařovací žehličkou. Avšak k žehlení žehličkou, která obsahuje parní jednotku, by bylo vhodnější žehlící prkno. Podložka na žehlení je dostatečně velká pro všechny možné oděvy. Podložka se skládá z 5 vrstev materiálu a navíc z vrstvy z elastické pěny a je tudíž velmi silná a pohodlná na žehlení. Vrchní bavlněná vrstva odráží teplo a žehlení je tudíž rychlé. Pěnová a filcová vrstva ve spodu zajišťují ten nejlepší možný výsledek. Nejspodnější vrstva chrání stůl proti teplu a páře a je rovněž protiskluzová, díky čemuž je zajištěno, že podložka zůstane vždy pevně na místě. Jakmile skončíte s žehlením, můžete podložku jednoduše složit a zavěsit ji za praktické očko. Několik věcí, kterým musíte věnovat pozornost, když žehlíte na podložce na žehlení. Spodní část podložky může dosáhnout maximální teploty 80 stupňů, takže si určitě zkontrolujte, zda váš stůl snese tuto teplotu. Žehličku vždy odkládejte na její zadní část a podložku neperte, ale vyčistěte ji vlhkým hadříkem.